Dobrý den, slečno. Můžu vás vyrušit? Já nevím, co je jedná, doufám, že to není nějaká prodejní kampaň na svých pejsků. Ne, nic takový, já dělám jenom takový večerní průzkum, páteční vlastně. Když tak vezmu, moc lidí mladých tady nechodí, jsou někde všichni pryč, jestli je nějaká akce nebo něco takového, tak já jenom tak zjišťuju, jako co dělají mladí lidi dneska jako v pátek večer, spíš sleční. Co? No tak já jdu za kamoškou hlavně. Za kamarádkou? Ano, my tam máme totiž koncert a já jsem se jí doteďka nemohla dovolat. A čekám, že se mi ozve, protože mám u ní lístek a absolutně od těch překupníků se mi to nechce prostě nějak jako, chápete? Takže páteční večer je koncert? Jo, no jo, tak ale je to tady přímo kousek, jako, takže jako, já nevím. A vy jdete na koncert a nemáte lístek? No já ho mám u ní, já právě spěchám. Vy spěcháte? Já bych vás nezdržoval, ale chviličku bych mohl, ne? Tak minutku, dvě, já bych se vás zeptal něco. To dáme. Takže jo, takže na koncert. A jinak, když nechodíte na koncerty, tak jakým způsobem se bavíš? Tak když to není koncert, tak je to party, že jo? Bezva teda. No, moment, a co když přijdete na to, nebo přijdeš na ten koncert a nebude tam ta kamarádka, tak a bude tam ta kamarádka a nebo ona tam nebude. Ale my jsme se domluvali prostě dřív na nějaký sociální síti, že prostě to tak bude a víš co. A teďka prostě sama nevím, jak to prostě dopadne. Aha. Tak prostě Takže když na koncert a nevíš, jestli na ten koncert půjdeš, taky je možný, že se taky otočíš, že půjdeš zpátky. To je dost. A jsou tam lístky ještě na prodej? Ne, nejsou. Nejsou? Jenom to mají prostě takový ty lepší lidi, víš co. Ale na to já nemám peníze prostě. Co to je za koncert? Kolik stojí ten lístek na ten koncert? Docela dost právě. Jo, kolik? To mě zajímalo.